Plesová sezóna je v plném proudu a každý s tím naloží po svém. Tady v Josefově je ples komplet na ruby. Pojďme se na to podívat. Pane starosto, co je tady dneska všechno na ruby? Na ruby je tady úplně všechno. Nejenom děvčata za kluky, kluky za holky. Máme tady obrácené prakticky všechno. Jediné, co není na ruby, tak je to tombola, ta se bude vydávat stejně, ale nicméně, protože dobře hospodaříme, tak jsme dali do tomboly neskutečně hodnotný dar, takže první místo je luxusní dovolená ve výši 100 000 korun pro naše domácí občany. Je to dovolená se starostou na jejich náklad. I hlavní cena v tombole byla tedy trochu na ruby, ale musíme dodat, že ostatní ceny byly díky sponzorům, mezi které patřila především obec Josefov, opravdu hodnotné. Na výherce čekala například televize, tablety a další elektronika, koloběžka a spoustu dalších cen. Ale pojďme se podívat na taneční parket. Slečno, jak se vám líbí tady na plese? No tady se nám to líbí vždycky, protože je tady taková volnost a je to tady super. Ti mladí tady žijou a je to opravdu paráda. A kde se vzal ten nápad udělat takovýto originální ples? Nápad zešel od naší paní zastupitelky, která prakticky má na starosti tady tyto kulturní akce. Bohužel tady dneska nemůže být, ale myslím si, že se jí to podařilo a lidi se baví. Kdo všechno se podílí na organizaci? Tak na té organizaci se podílí primárně zastupitelé obce, naši zaměstnanci a samozřejmě taky hospodský. Císařská obec Josefov se opravdu umí bavit. DJem Martinem roztančený kulturní dům byl toho důkazem. Jako každý rok josefovské akce jsou nejlepší, bych řekl. Tady v okolí jsou opravdu nejlepší. A já nemám k tomu co říct, prostě pojďte do Josefova. Já si můžu vlastně takto opřít ten mikrofon. Co vás zaujalo například v tombole? V tombole mě nic, protože jsem nic nevyhrála. Protože je to strašné jako. Ale samozřejmě o hlavní ceny budu ráda soutěžit. Někdo si otočil košily, někdo dal spodní prádlo nahoru na oblečení, zkrátka každý se s originálním dresscodem tohoto plesu popral po svém. Dobrý den, co říkáte na dnešní ples? A co vy, slečno, jak se vám tady dneska líbí? I když se jednalo o večer na ruby, byl to ples, jak má být. Pro regionální televizi Jih z Josefova, Josef Vališ.